Kristu v apokalypse. Kdo z vás zná Repsal? Česká lípa, kdo z vás zná Krokem? Čili tyhle dnesky byly super, některý možná byly i super, některý byly i super, ale ta hlavní dneska, která tam ještě jedna tohle to obozdělá, se nejde. Česká lípa, kdo z vás zná Lulaje? Jestli jste připravený na ráje, tak potřebuji, abyste mi ukázali ráje. To je tak, ty vole! Česká lípa. Všichni vlevo, všichni vpravo, všichni vzadu a všichni vzadu. Všichni vlevo, všichni vpravo, všichni vzadu a všichni vzadu.